Co se donatů týče, tak to se předem omlouváme tím, že tohle je takový speciální event, tak my jsme spíš jako ve hře, kde se přiznáme, že ty alerty máme na schvál vypnutý, aby to úplně nekazilo zážitek z toho komentáře a z té hry jako takový, ale o té pauze mi to Láďo zkus připomenout, podíváme se na to. Velice se toho samozřejmě vážíme, když jste ochotný nás takhle podpořit, že hned se k tomu dostaneme. Jinak, co se týče teď aktuálně, co nám máme před sebou, je to první hra Digital Chaos versus Winx. My už jsme teda v té pikovací fázi. A na straně Digital Chaos bavili jsme se Senda. Dobře, to je zajímavý ban. Vyspy. Na straně Winx pryč je teda ta standardka, což je Elder Titan a Vengefulka. A první pick na straně DC Oracle. Láďo, jsou tam nějaký vyloženě signature hrdinové, který by byly, na který bychom se u těchto dvou týmů mohli těšit, anebo uvidíme zase ohromnou variabilitu, co jsme vydávali doteď? Jo, jako signature hrdinové tam určitě jsou. Se jenom přemýšlím, já jsem totiž koukal na jednu hru DC a nevím, co mě to tak překvapilo. Co to tady zoufale snažím najít. Oni jsou mimochodem ten tým, který trošku na mě působil dojmem, že sleduje i to, co se třeba hraje na té východní scéně a nevštítí se toho vůbec. Oni jeden čas hráli picky, který bych úplně přísahal, že jsou z příručky Fnaticu anebo LGD. A potom na druhé straně hrály věci, které tady hraje Aliance a Navíčka, což mě příjemně překvapilo, že to opravdu byl obrovský kontrast. Sand King je určitě věc, kterou mají DC rádi, ale... Ne, nepřijdu na to. Vím, že byl tam nějaká kombinace hrdinů, která mě hrozně fascinovala a... Říkal jsem si, že se tím nechám inspirovat. Mimochodem, Dané, to je tým, který jeden z mála na tomhle turnaji hrál Dragonite, takže máš se na co těšit. A kdo? Digital nebo Wing? DC. Oni celkově musím říct, že... Nebo na mě to tak působilo, že preferujou Mílíčka. A... Že to je tým, který dost často tam má ty core melee hrdiny. Jako je Slark, Pila, Dragonite. Nikes. Nějak Dragonite je tak na půl. Miloš, mimochodem. Miloš, boy. Nebo právě Alchemista. Jinak teda já jsem si zčeknul náš donation alert a teda když jsem se k tomu dostal aspoň jiným způsobem než standardně na streamu, tak Bereček 1 nám dal 99,99 korun. Nice. Komentářem poplatek za rádio vysílání. Díky, díky kamaráde. Láďo, vy si právě tak koupili tak kolik? 2-3 piva. 2,5. Díky. Nebo jedno Díky. Pivo a předkrm. V závislosti na to, jak se to vyrobí. Každopádně pojďme zpátky ke hře. Drůvka se tam objevila velice rychle, už v té první pikovací fáze na straně Winx Gaming. Mají tam zatím teda dva ranged hrdiny, nebo respektive jednoho jakoby k tomu navíc tu Miranu. Uvidíme ještě, na jaký pozici bude. Já jsem pořád nějak tak jako... Vždycky, když vidím Miranu, tak nějak tak spíš akceptuju, že by mohla být na midu, nicméně, to jsme třeba v té předchozí sérii tolik neviděli, ale oba line-upy jsou zatím extrémně greedy, když si to tak vemeš, jo? Na straně Digital Chaos, dobře, Oracle, to ještě ti nechá ty karty otevřený, nicméně z druhý tam přišel hned Alchemista, což samozřejmě napovídá tomu, že budou chtít pravděpodobně farmit a rychle udělat tu radianci, nepředpokládám, že by to měl být Alchemista na support. Na straně Winx Gaming, ty, dobře, zase Mirana, ta úplně taky neodkryje karty, ale hned ta druhka, která tam přišla vlastně v tom dvoupiku, to už ti naznačuje dobře, tak ty budeš chtít být, tohle je zase hrdina, který bude rychle pushovat minimálně v tom early gameu a budeš chtít brát i takový supporty, který z toho budou nějakým způsobem těžit. Ale mimochodem jsou greedy, jako svině. Drouka je hrdina, kterým Winx nepohrdnou. A já jsem hledal tu hru a oni jsou jeden z těch týmů, který si myslím, že dost kazí reputaci drouce, protože si myslím, že jejich drouka nemá moc dobrou bilanci. Já jsem se snažil někdy najít to číslo přesně. Vím, že určitě to byla ta hra, kde prohráli proti TNC, což jsem nečekal. A nemůžu najít tu druhou sérii, kde jim to taky s drůvkou úplně neklaplo. Tak jo, u té drůvky tam je riskantní to, že ty když ji bereš takhle brzo, tak...
Je to papír. Je to carry, je to papír a ona nemůže v tom fightu být první. Ona vždy, a relativně dobře se tam na hrdina jako vybírá a ganguje. Dobře, na straně Digital Chaos už je tam alchymista, což jim taky nějakým způsobem udělá ty linky relativně statický. Máš tam i Orakla, to taky není hrdina, který by úplně běhal a zabíjel po mapě. I přesto, že má jakoby newky na to, aby dodal nějaký damage. Ale spíš je to ten pětkový klasický babysitter, který sedí na té lince, stakuje dobře, v lepším případě odtahuje si a teď si dokážu představit, že bude dělat třeba prostor tomu, nebo ne prostor, ale že bude dělat taky v lese tomu alchymistovi. Ale to může dělat klidně ten čtyřkový support, který bude roamovat a to bude to mít po cestě. Tohle je fakt turnej, je tak těžký predikovat, co ty týmy vezmou. Oni hráli všichni takový obrovský množství různých hrdinů. Tak Gaben v Žabkách to sám řekl, jo? Už tam bylo pěkně to přes 100 hrdinů. Na tomhletom turnaji, což je enormní výsledek, vzhledem tomu, že jsou za námi vlastně jenom skupinová fáze. Dobře, teď jako když pomineme tu sérii, kterou my jsme teď měli čest sledovat, ale je to jako síla, no. Já nerozumím třeba tomu, že opravdu nejbanovanější hrdina tohohle turnaje bude Vyspa. Tomu jsem nevěřil. Tak, a my takových silných, situačních, dominantních hrdinů. A tak já si, víš co, já si pořád myslím, že Vyspa je jeden z těch hrdinů, který tě dokáže tak relativně jednoduše podělat a ty když ho nefokusneš, jo, tak ona toho hrdinu tě zachrání, víš co, a teď ti to nemusí jenom tím, že odportne pryč, ty jo. Ten tendra heal prostě a damage reduction ti stačí. Dokáže být relativně agresivní na té lince, jo, dneska už prostě ta Vyspa už fakt není jenom nějaký ty bojácný support, který stojí za věžku a čeká na to, jak si pro něj dojdeš, to je jako... Já rozumím tomu, proč oni nechtějí nechávat nic náhodě, protože dneska za prvý se hrajou ty tučný melee carryčka, který s tou Vyspou dominují extra moc a ta Vyspa jako taková má prostě super escape a save mechaniky, a je mobilní prostě, jo, že ona splně, dobře, nemá stun, jo, to OK, jak jestli něco chybí, jak je to stun, ale to je tak všechno. Kuňka! DC si nakonec vzal ještě Kuňku k tomu, co mají, to je... Tenhle alchymista, dokáže si představit, jak to bude vypadat, až se nahecuje, doběhne tam, přejede ho ten parník a bude za něm stát ten Oracle. Tak... Jako na druhé straně Rubik veme loď a bude to loď proti lodi, takže vlastně nic se nestane. No, uvidíme. Takhle. Mně se líbí to kombo, což mimochodem nedávno málem hezky vyexploitovali secreti. Drouky a Mirany, protože když si dáš Miranu na middle, tak ta její největší slabina, což je v early gameu ten right click a to last hitování, tak je tím znegovaný a ona si může tu linku vyhrát. Hodně jí to pomůže, já jsem viděl právě, no, možná, že to nebude Mirana na midlu. Ty jo, hele, já se musím přiznat, že z Brewmastera zatím vždycky jsem viděl na midlu, jsem byl jako těžce zklamaný. Jako nechci toho hrdinu úplně bešovat, protože, ty jo, i my dva jsme jako by si říkali, že by bylo fajn, kdyby někdo tohohle hrdinu fakt začal zase hrát. Proč Brewmaster schazuje ten jeho dispel, ten buff z toho parníku, nebo je tam něco, co já nevidím teďka? Ty jo, nemyslím si, jako podělává částečně toho orakla, možná, že si můžeš, no ne, to je na prd, to ne, beru zpátky, to je zanedbatelný úplně. Co dál? Go, okay. Nepodělává nějak to X-ko? Oni mají, nebo ne, no ne, já si... Jo, to X-ko podělává částečně. Jo, že můžeš zvednout toho hrdinu. Jo, přesně tak. Nech se vrátí, jakoby, když to dává Kuňka na svoje, na spojence. Já si myslím, že primárně to berou kvůli tomu, že mají už takhle dost agresivní akční line-up, s kterým můžou pushovat a potřebují mít toho Bruisera dopředu, což bude dělat Brewmaster. Za něj se můžou schovat ty rangeáci a v klidu si střílet. Problém je, že DC vypadají, že si chtějí složit tlustý kombíčko, jak by řekl Martin, a zatím se jim to poměrně daří. I ten alchymista, i ten Axe k tomu mají dobrý předpoklady, celý to zabalí Kuňka do toho parníku a pořád tam budou mít Orekla, který to jistí ze zádu, takže si myslím, že to bude ještě hodně zajímavá podívaná. Mně se líbí ten pick, co mají Wings.
Já nejsem tak úplně skeptický k té pandě jako ty. Samozřejmě ta bilance je neúprosná a ona má mizernou úspěšnost na té kompetitivní scéně. Bez ohledu na to, jestli to je tejčko nebo jiný turné. Ale furt si myslím, že ten hrdina má svoje místo v té dotě. Navíc byla zase nedávno buffovaná nějakým lehkým způsobem. A myslím, že když budeš hrát dostatečně agresivně a budeš rychle sbírat věže, získávat si nějakou výhodu, tak i tenhle ten hrdina se dá dobře použít. No a to je problém té pandy, jo? Že my jsme tam v většině těch hrách bojuješ s tím, jako jestli chceš udělat první díku a nebo ten aganim, jo? Protože ve většině hrách se ta panda přikloní k té díce. Což je super, ty máš iniciaci, víš co, něco tam rozjedeš, když se to úplně nevydaří, tak ta panda je tam úplně navíc najednou, potom se složíš a koukáš jak půk, jo. S tím aganemem je to trošku zajímavější, ale je to většinou až druhý item a panda nefarmí úplně rychle. Takže já mám, ta moje obava u pandy je vždycky to, že to její okýnko působnosti nebo použitelnosti mi přijde tak hrozně malý a ve všech těch hrách, kde my jsme to viděli, se to jako potvrdilo, jo, dobře. Wing jsem ještě neviděl. Neviděl jsem v jejich rukách, jak vypadá panda, jo. A jestli oni ji dají na nějakou pozici, anebo ji budou hrát nějakým způsobem, tak který jsem neviděl, tak je možný, že mi to samozřejmě uchvátí a budu básnit o tom minimálně ještě 5 minut po tom, co s tou vidím. Ale jako teď bych byl trošku skeptický. Furion na straně DC. Já si myslím, že to je i částečně odpověď na to, co mají Wings, protože ten lineup Wings bude hlavně fungovat, když budou běhat spolu. Ty s tím Brewmasterem chceš běhat s tím týmem a opravdu tlačit ty fighty, zatímco ten Furion to může dodžovat, splitovat, připojovat se do těch fightů na poslední chvíli, zároveň i bude teoreticky dobrý na gangování těch měkčích targetů, jako je třeba Drouka. Ty linky budou hodně zajímavý, protože to bude teda Furion na lehký, co bude farmit. Zase když nechají Furiona na lehký, tak ty supporti se o ně nemusí starat tolik. To jsou zase tak divný piky tohle, kamaráde. To se mi líbí. To se mi líbí jako. Já musím fakt přiznat, že tohle je tak příjemná podívaná, prostě když se vidí v každý hře něco jiného. OK, hráč s nejmíň smrť má, jo, tak to předpokládám, že bude ta Mirana. Věřím, že Mirana bude mít nejmíň smrtí. Total number of teleport cancelled. Ty brdějo, jeden. Kdo položí nejvíc ward? Já věřím tomu, že to bude Ice. Ne, když... Ne, dobře, budu věřit Saxu. Smogengy 0 až 2. Ne, kecám, 3 až 5, tohle to je 25. minuta. Shit, už jeden Smogeng začíná, to je možná to ještě upravit. Dobře, no. Ještě jak tady hraje ten taunt, tyjo, to je tak hrozný zvuk, tyjo. Dobře, DCčka se smoukly, zatím teda jenom z toho důvodu, aby si zavardovali. Nevypadá to, že by měli někoho potkat. Ne, Wings jsou v bezpečí, takže ty jsou v pohodě. Je tam hra nějaká, jo, to dělá. To je ten alchymista. Okay, jasný, má vlastně svůj malej boombox. Tak, dolní rudu teda si vezmou DCčka, horní si berou teda Wingsové. Pojďme se podívat na to, jak budou vypadat ty jednotlivý linky. Mirana skutečně bude teda na midu, proti ní bude stát alchymista. Ze začátku vidíme, jestli tam bude ještě chvíli držet ten Rubik, aby jí pomohl. Každopádně ten by měl supportit na těžký lince. OK, jak to bude challengeovací dvojlinka zatím ze začátku. Brewmaster s kotlem, proti ním teda solo Furion. Na těžký lince za DC zase Axe, jo, to je trojlinka vlastně, Oracle a Kuňka. Oracle a Kuňka jsou na support, proti ním zatím teda Drouvka, kterou by tam měl jistit Rubik, který se možná dostane do problému. Shit, no tak z tohohle to by mělo být to Fibičko, už to tam přichází, no jo, a i...
oni vzali zapálení, Rubik se z tohohle nedostává. Takže Phoebečko vzatý. Oni všichni víceméně teďka jezdí na to maxem 1-1-3. Takže... asi ničemu úplně neublíží, no. Tak je to dobrý pro tuhle challengeovací trojku, protože oni samozřejmě chtěli získat... Jak to, že jsou dole dva rangeáci? Jak to, že jsou dole dva rangeáci? Počkej, drovku rozjíždí, přišel tam Torrent z toho... No, tak kecáš, oni zabijou i tuhle! Okej, okay, takže druhý no dole, že jsou dva ranged creepy. Oni přetáhli z midu? Nevím. To musel přetáhnout z midu, teď tam přišel třetí, jo. Tak, jak tohle to. Těch expů, co najednou dostanou, bum bum bum. Nevím, jak jsem to povedlo. To musel přetáhnout z midu, ne? Ne, jak by to mohl přetáhnout vlastně, to je blbost. Každopádně linka dole je víceméně prohraná, protože ta se tam nemůže prát a ta... Už takhle nechceš... Pozor, ale mizery. Kuňku, škoda, že tam nebyla blíž ta drouka. To musá rozmyslet. To, ne, neotočí, on tak se ještě jako nikde. Počkej, ale tyho mizery, ten je drzej normálně. On má botu, dobře. Ještě tam tancuje ten alchemista. No hele, linka dole sice nezašla pro Wingsy úplně dobře, ale zase nahoře bych předpokládal, že taky by se Furion neměl mít. Jo, no tak on se teď bude mít dobře, protože vlastně když tam Brewmaster solo. No, dobře. Tyjo. A tohle je už hodně nepříjemný z toho důvodu, že DC využili toho, že měli početní převahu na té lince a donutili přerotovat až po nějakých 2 minutách kotla dolů, jo? Což znamená, že oni si tam mezi tím udělali tu výhodu a teď budou drzí. Dobře, tenhle ten... tohle to nevyšlo úplně dobře. Tenhle ten kol. Je to možná pozdě, oni teda zkusí pár těch Frost Arrow na Axel, ale Axel je ten poslední target podle mě, ten je jako tak tlustý a výdržný, že... Jo, ale... možná klidně vyignoroval. A jako na tohle si DCčko musí dávat pozor, Rubik teď... je opět chycený. Oni nemají manu na ten torrent, to je jediný štěstí, to by mohlo, ne, nezachránilo to. Ani tak ho to nezachrání. Jako OK, teď tam kvůli tomu portil Furion, takže tam byly 4, ale... To jediný, na co si musí DCčko dávat pozor, je, že když se tahle akce nevydaří, tak ty rightclicky skutečně bolí i u těch supportů, se to nezdá, ale už takhle mají plus nějakých, tyjo, 7 damage. Hej, si to svapli, ale teďka Axel letěl na tu vrchní linku, aby tam byl solo proti té pandě. Ale proč ne, protože ta panda tam s tím Axem nic neudělá, no a je to tady klasický right click. Ojojoj, no, jako zatím linky jednoznačně zajímavější pro DC. I ta Mirana nemá úplně ideální, že jo, dobře, ona má regen ve flašce, tak ho beru zpátky. Ta se z tohohle relativně dostane, ale... Jo, on má výslady tu. Dobře, tak jo, tak Mirana se má dobře. Beru zpátky, ona ale dominuje. Alchemista doufá v bounty runu. Zatancoval si a je to ne, DDčko. To DDčko. Je zklamaný. Zatlačil slzu. Ale nevypadá, hele, tancuje si u toho. No, když se páš na ten jeho portrét, tak nevypadá, že zatlačil slzu. Ne, vypadá jako kdyby... Nebudem komentovat. Dobře, 0-3 pro DC, takže myslím si, že si můžeme říct, že start je lepší. Nahoře přišel kol na tu pandu. Oh, koukej, jak se točí, ještě tam přichází Rubik, ten má zvednutí, kdyby potřeboval. A ještě tam naportila i ta drůvka, tohle už by mělo asi Axeho mrzet a damage je tam relativně dost. Takže ho zabijou, ten umírá, ještě tam naportil Furion, ale ten nevypadá, že by mohl zvrátit ještě vývoj těch událostí. Dokonce i účko od Mirany tam přišlo defenzivní, kdyby náhodou kluci z DC chtěli pokračovat. Kuňka dole hledá nějaký kill, narazí na kotla, nebo respektive kotl narazil na kuňku, takže oni kolem sebe kolegiálně prošli, ani se nepozdravili, ale... Tak pozor, na midlu zkusí Mirana kill na tom alchemistovi, jen těsněji to nevyšlo, problém je, že on měl připravenou ulti, kde je to natažení od toho Rekla, nestihl to, stihne to. Je tam i kuňas s jeho torrentem, takže... To bude napínavý. O, tak dobře. Nebude. Jak štrupandla? No, ten doštrupal velice rychle. Jako byl to sympatický pokus od té potmy, akorát...
podcenila sílu té ulteny, no, když si ji alchymista vyhodí. Já teda nevím, jak to probíhalo, ale tomu alchymistovi muselo zbýt hrozně málo. Jo, jako zbylo jako málo, ona věřila tomu, že ho zabije na to kombo, ale nestačilo to a potom se hnedka vyhýloval. Tak byla to noble myšlenka. Auuu, Axe se připravuje dole a kdopak to tam čeká. Pán na bílém koni, který ale k němu přichází. Jejku. Červený Power Ranger. Toho nemusí ani kolo. to je smutný. Oh boy. No, takže věška dole. DC se podaří teda tohle pušnout, že zase nějakých 16 do týmové kasičky. Mezitím na midu teda, no aspoň ten lázitink souboj, ale vyhrává jednoznačně Miran, jako vodost, jo. Tak ale 20. To je ta síla tý drouky, víš co, to je jako, kvůli tomu se to bere, kvůli tomu se tam posílá. Beru. Mezitím teda Wings se snaží pušovat nahoře, oni jsou mnohem pomalejší, DC to budou chtít bránit, Oracle už tam teda naportil. A na midu, tyjo, ta Mirana tady drzá, fakt drzá. No, Alchemista nevypadá, že by ho to úplně trápilo. Soul Ring, no nedělá ani ten Soul Ring, jo, dobře. A mě navrchu je teďka ta drouka, zase jsem už tady připravený kuňka, podívej na to, ten čeká na a svoji. A už tam portí Furion, ten je tam taky jo, připravený, tam oj, oj, oj. Zabolelo. To není šance přežít. No, jako rotace teda týmu DC jsou zatím relativně efektivní, skóre napovídá 1:6, jediná linka teda, která se jim fakt vydařila, je ten middle, a to i přesto, že Mirana umřela, tak pořád jako vede tu tabulku lázitu, což je Kláďa poznamenal, ale především právě díky té drouvce, teď toho damage zatím není tolik, tak v téhleté brzké minutě rozhoduje samozřejmě i každá jednotka. Dole přichází Axe, ten je najecovaný, přišlo zvednutí, naběhnul přímo do té vlny, ještě účko od Furiona tam přišlo, nahání Rubika, ale ne, nakonec se na to vykašlá a portí pryč, tohle se dostane. Easy peasy. Ne, já jsem... Ano, rotace DC jsou takový rychlejší v téhle hře, nutno dodat, že oni dost často k tomu používali toho Furiona, který nefarmil a nechával tu linku volnou. Takže otázka je, kolik se jim podaří ještě pozbírat těch kilo, jak moc se jim to vyplatí. Zatím teda všichni se mají dobře a sbírají dostatek itemů, takže to nevypadá, že by to DC nějak brzdilo to hromadné rotování. Oni k tomu zvládli dole pušnout tu věž a vypadá to, že i s tou horní by si mohli za chvíli poradit, takže proč ne? Vy stihl udělat armletu v relativně dobrém čase, má 9. minutu a ještě 800 k dobru, takže... Děkuju. Za málo. Myslím si, že panda nahoře čeká... panda nahoře měla dva kamarády v zádech. Ale bál bych se, že se tam objeví kuňka a zase mě to bude mrzet. A má 6, tyjo, to neříkej, že by to nestihl, tyjo. Nevím, minimálně jeho dva týmy, který jsme zmínili, jak to obíhají ve smoku. Oni by potřeboval, aby ten Rubik někoho našel. A teďka Oracle odhalil jednoho smouknutého hrdinu tím nahlídnutím přes ten lesík. Takže se jde schovat na druhou stranu. Tohle je dvojka, která není úplně dobrá na kinkování. Kotl společně s Rubikem, no, dobře. Já jako Rubika beru, jo, ten je v pohodě se. Tak musí pracovat s tím, co mají. No, já nevím, no, dobře. Chápu, no. Tě mě fascinuje, že si nebere ani na jedničku ten manalík, proč? Teď tam je takový hrdinu, který by to extra podělávalo. Jako dobře, může to dispelovat ten Oracle, to beru, no ale... Tady... Já dole nikdo už ani nefarmí, ne, dole ta linka úplně volná. Tam to prostě pušuje ten Axel a nikdo tam není. Hlavně Axel Rose skipnul díku, udělal si Vanguard, takže on chce být tučnej. Jsou pěti na vrchu teďka, OK, Kotl to vzdává, jedinej lívuje, ale... Pět hrdinů se hlukuje nahoře. Zhlukuje. Vypadá to, že by se chtěli prát, nebo aspoň pušovat. Kotl brání middle,
která brání, spíš to odpušovává. A tak jako na tohle oni mají používat tu pannu, takže já tomu fandím. Jenom se mi to nesmí vyskýt. A pozor, Oracle, já jsem na to koukal, on byl hozený teda do lesíka, aby ho vyčistil, ale tam nikdo není, nic tam není, už nečeká zlýho ani špatného. Ne, na to, že to je support kuňas, tak to docela zabolelo tu druhou. Tak je to support kuňas, který má trojkou tu pasivku, no, takže. Ty, on bude mít za chvíli tu šestku, ty, a jestli něco, Pink se, fakt, jestli něco bude, další hřebíček, počkej chvíli, tak tohle bylo velice sympatický od pana Oracle, takže kuňa by se z tohohle měl dostat. Ještě ho vyhýle, teďka silence na toho Axeho. Tohle vypadá dobře, protože ta panna, jak se rozkočá, jak se s ní nikdo prát nemůže ani nechce, zvednutí na Oracle, kterého si pohlídají, teď ho schodí na zem, daj mu stun, stáhne ho vlna. Solidní kombo ze strany Winx, a nejen, že si odnesou tu věž, ale ještě dva killy k dobru. Hej, ta panda zafungovala dobře, no. To jim nechám tentokrát. Panda, dobrá iniciace, dobře jim to vyšlo. DC teda, já jsem byl trošku překvapený z toho, že oni tam naportili jenom toho Axeho. A že tam jako nešel aspoň i ten Furion, já nevím co dělal teda. Tak oni hlavně věděli, kolik tam je těch hrdinů, mě taky šokuje, že to bránil, já jsem myslel, že to vypustí, protože věděli, že tam je soupeř, oni tam nebyli ve všech, čekali dlouho na ty porty a potom se stejně rozhodli to nějakým způsobem zdržovat. Hlavně jako ten Axe samotný tam je k ničemu, že jo, protože ty prostě, on ti udělá jenom ten prostor bez tý díky, proto předpokládám udělali právě ten Vanguard, že já jsem tyko hledal ty porty, kde tam jako něco přijde, to nepřicházelo. Loď ještě teda nebyla na Kuňkově, že já předpokládám, že možná tohle jim trošičku nakonec podrazlo nohy, ale to je něco, co já jsem myslel, že Winx podělá teda ve skutečnosti, protože tím, že mu chyběl jeden creep do šestky, tak jsem očekal, že Winx si na tomhle ještě jednou vylámou zuby. Že připravený ninja kuňas. Akorát je mi drůka na 9. levelu a ta začíná mít nějaký itemy, takže bych si s ní úplně nehrál. No, pojďme se podívat, jak to vypadá teda v grafech, protože máme 13 minutu, co se goldu týče, tak výhoda je na straně DC, ale nezapomeňme, že mají alchymistů 2000 goldů v jejich prospěch, co se zkušeností týče, tak taky výhoda na jejich straně. Wings značně pomohla teda ta akce nahoře, kde si vzali jak věžku, tak i ty dva killy, takže z 1.6 se dostali na 3-6. Mně se líbí, že Winx vypadá, že jsou si vědomí těch timingů a opravdu hrajou na ty svoje příležitosti. Pušli rychle ty dvě věže, do těch šli spolu, aby měli jistotu, že to soupeř nebude bránit, a když bude bránit, takže to pravděpodobně dají. Teď koupili díku na té pandě a teď by měli pokračovat dál v téhle spanilé jízdě a obírat ty věže, snažit se buď přinutit soupeře, aby šel do akce, která je pro ně nevýhodná, anebo odevzdal hold věže zadarmo, což... 14. minuta, alchymist z Radiancí a Armletou. Tak to je standardka pro to alchymistu. Tak strašný, tyjo. Mě tohle to nepřestává vždycky udigovat, tyjo. Jako ví, teda má volnou ruku, jo, samozřejmě, on si ho nikdo nevšímá. Jeho 4 týmeti dělají prostor, i když uvidíme, kolik toho prostoru bude dole. Ne, on jde dozadu, šlápnul toho Furiona s Oreklem, rozkočil se, jde rovnou pro toho Orekla, ono zkusí zabít, ještě tam dojela teda vlna od toho kotla, to nevyšlo, takže teďka panda bude zkontrolovat jenom toho Axeho. Fight probíhá, ale pod tou věží, tam teda vypadalo, že umře Rubik, právě na Vího, který tam doběh s tou čerstvě koupenou radiancí. Hledá se targety, problém je, že všichni jsou v invizu a oni nemají žádnou vizi, takže teď se musí vrátit zpátky pro tu pandu, ta nemá žádnou ulti, není kdo by jí tam pomohl, nebo jak by jí pomohli, Potma tam odvážně přiskočila, pěkná vlna, v kombinaci s tím Starfallem, blesk od Rubika, rázem jsou tam tři mrtví a přidej k tomu čtvrtýho, protože teda Oracle spolu s Kotlem, tam ještě, ne Oracle ne, jenom Kotl tam někoho zabil. Ale na to, jak to chvíli vypadalo špatně, tak se jim povedlo to neuvěřitelné kombíčko a strestali DC těžce. No, jako je hezký koukat na to, že fakt nejvíc damage tam dala ta Mirana, potom právě Kotl a pak hned vedle teda i a ten Rubik. Takže supporti společně s Midařem potahali. Ale samozřejmě nezapomeňme na tu iniciaci od pandy, která to celý rozjela. Což koupilo ten drahocenný čas.
DC teda... jako... Tam nikdo ne. Fakt neměl ani dust, jo? Ne, neměl, ty krásně. No nemají nic. Já to tomu moc nerozumím. Tohle... Škoda povídat, nicméně nahoře je rozjetá Mirana, ta je tučná, má 1400 HPček. Kde je nějaký X-ko, to už proběhlo, a že poplasy účko. Nýporti, pryč ten kotul, takže odletí. No. Vypadá to tak, že Vinxy půjdu pro Roshana. Přesunuli k tomu Roshanovi. Tak oni ho dávají relativně rychle. Já nevím, jestli DC to viděli. Mají tam bardu, takže pravděpodobně jsou si toho vědomi. Asi jo, oni nevím, jestli čekají nahoře. Nahoře popli bubny. Oni potřebovali tu díku na X hlavně. To je fakt... A oni to viděli, ale nechtějí s tím nic dělat, takže se spokojí s tím tradem za tu věž, aby aspoň něco si odnesli a získali prostor. Mizery si dorazil tu věžku. Jako... Co no, oni mají kuňku, který jede teď takový pseudo carry, pak mají Furiona, který má být carry, alchymistu, takže oni prostě DC musí farmit, no. Už to mají na to rozjetý. Dobře, víš co farmit, jo, teď... Kdo bude v late gameu dělat ten damage? Dobře, oni to můžou rozjet na toho kuňku, který se většinou stejně, i přesto, že začíná ty čtyřkový pozici, tak jede potom ty right click itemy. Uvidíme, jak to bude vypadat tentokrát. Alchymista, to bude zase ta standardka, to znamená, jako je ten prostě šíleně mega farmící hrdina, který bude stejně potom ostatní zásobovat Agarimem. Axe, já, dobře, jeho velký peak a power spike přijde s Díkou. Jo, Díka ta je 6-7 stovek daleko, takže dejme tomu za nějakou minutu ji bude prostě mít. To bude v tu chvíli najednou pro DC zajímavý. No a Furion ten bude splitovat, ten... Ale to už, víš co, teď už je zbytečný to řešit, protože... DC už je jasný, že Vinx nasadili tu 5-man dotu a jen tak od ní neopustí. Ne teď ve chvíli, kdy ještě zabili Roshi a mají Aegis a ty věže budou brát a dostávat zadarmo. Takže a DC se s tímhle nechtějí úplně prát, nebo aspoň ne jako tvrdohlavě, oni potřebují nějak inteligentně vybrat jednoho hrdinu nebo najít dobrou iniciaci, což bude pro ně složitý vzhledem k tomu, co mají. Takže prostě fakt asi to split farmení je nejlepší varianta, kterou teď DC mají. Doufat, že z toho vytlačejí Ofous víc než Vinx a že pozbírají nějaký itemy, než budou muset začít bránit báze. Ano, jaký item, ale ty DC budou čekat kromě té díky, jako co tam je další plus? Na obličení alchymistu, ty jako víš co, ten alchymista se stejně nemůže prát, dokud nemá plný inventář, tak to je osud toho alchymisty. Jako je to na prd, ale co jinýho chceš dělat? Oni nechají farmit toho Furiona s tím alchymistou a budou doufat, že prostě alchymista bude tlustej a Furion rozdá nějaký damage a nenechá se vyndat. Tak já bych věřil pořád tomu, že oni se můžou DC ve třech smoukovat, což znamená Axe, Kuňka a Oracle a může to jistit z dálky někde ten Furion, jo? Jakože... Ne, ale oni budou běhat do pěti hrdinů, co běhají po mapě spolu a chtějí se prát, víš co, takže jako... Ale ty, jako víš co, to není úplně pravda, jo? Teď se podívej, jak jsou Vinx postavený a dokonce DC mají i tu ale... zatím jednu agresivní vardu, jo, takže... Teď... Já chápu, že čekají na tu díku. Jo. Díka teď přijde, ale přišlo by mi fakt úplně bláznivý, kdyby nezačali běhat s tou díkou. Ale no, teď DC again. Prohráli tři velký fighty, odevzdali Roshe, nebránili žádnou z věží, takže už jsou smířený s tím, že Vinx mají navrch. A já si nemyslím, že teď oni si troufnou jít do Vinx, když už prohráli fakt všechno, co mohli. A já si myslím, že oni musí, protože jako do late gameu, no takhle, pokud nechají tomu volný průběh, jako je teď, tak Vinx to jednoznačně vyhrajou a oni budou rychlejší, protože ten alchymista to prostě sám neustojí a víš, jak to s alchymistou je. On nehledě na to, i když bude mega tlustej, tak to jenom bude znamenat, že ti vyfarmil všechno od ostatních hrdinů a že s alchymistou ti umře půlka tvýho týmovýho networku, jo, takže... Drouka bude mi Jaganem. No, tak... Jako já si myslím, že DC jsou skutečně nucený k tomu, aby se ve třech smoukli, zkuste najít nějaký jeden, dva killy, čímž udělají zase trošičku prostoru a bordel na té mapě, jo. Pokud oni budou se snažit jakoby udržovat v tuhle tu chvíli nějaký farming wars, tak se obávám, že v tom střednědobém horizontu, což je nějaký midgame, to prohrajou. Do late gameu OK, tam to může být zajímavější, protože mají Furiona a
z toho můžou jakoby těžit aspoň v rámci nějakého split pushe, ale Binks jsou na tohle připravený, protože mají zase kotla, jo, takže oni si můžou dovolit prostě nechat jednoho hrdinu domů, doma, který si tam bude já nehlídat bázi odpušovávat a mezi tím ho samozřejmě naportí potom k sobě, když bude potřeba. A ten Axe, víte, víš, jak to je s Axem, jo? On teď má před sebou 10 efektivních minut a pak bude jak na okrasu víceméně, pokud se nevydaří pár akcí teď za sebou. No ne, tak jako... Nebudu se s tebou hádat, že by DC měli něco udělat, ale... Když jsem se nad tím tak zamyslel, tak mi přišlo, že jejich možnosti jsou velice omezené. Kor teďka, když ještě ztratili všechny vardy, víš co, oni... Je to neuvěřitelný, ale ten Kotl proběh tu mapu a svýpnul každou vardu, kterou tam DC měli, takže... Teď hrajou ještě ke všemu poslepu, proti týmu, který má výhodu a Aegis. Teď bude fakt těžký jako najít nějaký opening na toho soupeře. Je, zase pozor, protože DCčka si koupili teď Gem, jestli se nepletu. A ne, Vinks, a tak pardon, dobře, já jsem překoukl. Jo, no tak dobře, tak to potřebuje to, co jste řekl, no, že budu hrát teď poslepu, tak to už jako je horší, no. Já určitě neříkám to, aby DCčka šli a iniciovali do pěti, to jako určitě ne, pokud nebude nějaký dobrý positioning, ale mají za sebou pořád toho Kuňku, kterýho my jsme neviděli ještě využít jeho potenciál, protože ty akce, které jako proběhly, byly hrozně roztahaný a ta loď chytla ty nezajímavý hrdiny a teď myslím jako ty tvoje spojenecký, takže ten five man pořád DC může dost dobře vyjít ještě v kombinaci s tím Oraclem a Axem, jo, protože to je room, ta loď pokryje hrozně moc damage, jo? My jsme to ještě zatím jako neviděli, takže na tohle já bych ještě sázel. Co koupil Alchemista? On má Jašu, blíží se teda k tý mantě. Já si myslím, že Vinks budou akorát čekat na to, než si Drouka dodělá ten Aghanem a půjdou. Jí zbývá nějakých 800, Aegis má ještě na dostatečně dlouho. A s tím Aghanem by mohli zkusit okousat nějakou tu bázovou věž. Oni můžou i dobře slow siegeovat s tím, co mají. Jo, je to tak, no. Jako oni, hlavně, víš co, oni ani nemusí sloužovat, protože teď už se jim ta panda hodí a když budou jakoby být hodně, nebo když budou chtějí být hodně drzí, tak tu můžou prostě fakt posadit dopředu a DC se s ní jen tak neporadí. Teda minimálně do té doby, než dodělá Orchidu a Furion a tomu chybí ještě dost. Dobře, dobře, tak Furion má ještě do Orchidy to nějakých jako 15 nebo tisícovku. Víc dokonce, tak to má ještě co dělat. Má hlavně složitý použít toho Furiona v takovémhle fightu, on když se objeví někde na dostřel těch rangeáků, tak on nedá tolik damage, aby tam někoho usoloval, ale když ta druka nebo potma se na něj otočí, tak ho zabijou instantně. Ne, tak on tam musí být jako, víš co, v tuhle tu chvíli on tam bude fungovat jako kontrol na tu pandu a nebo na potmu. To znamená, že oni si fakt vyberou jeden z těch targetů a tam budou chtít zabít během té orchidy. Pokud se jim to nepodaří, tak jsou řiti prostě. Já předpokládám, že asi budou chtít targetovat tu pandu, což ale nebude asi úplně reálný, vzhledem k tomu, že má díku. A panda zatím neprogresuje úplně dál s těma itemama. No, OK. Prostě díka je na světě u Axel, tak já jsem zvědavý, co teď kluci z DC budou chtít udělat, protože jsou de facto v pěti dole. Smouka mají u Orakla. Jsem sám teda zvědavý, Axe dole, zatím solo. Dobře, dobře. Oba týmy jsou teda takový dost opatrný. Nahoře mezi tím Vinks pušují tu T2 před bázou, nebo budou chtít pušovat. Ještě to scoutujou a šipkou. Tam nikdo teda není, protože DC jsou na druhé straně mapy.
A tohle vypadá, že by mohla být T2 pro Wings, mezitím DC to budu chtít tradenout aspoň za T1 dole, teda na midu a ještě nahitovat teda T2 dole. No, ale uvidíme teda, jestli Wings půjdou dál, vypadá to, že by mohli jít. Oni mají damage víc než dost. A tak oni musí, ten, jak jsme se o tom bavili, oni chtějí ještě využít konec toho Aegisu a budou chtít načnout tu věž v bázi. Na druhou stranu DC mají taky nějaký prostředky, jak bránit. A vypadá to, že to rozpouští Wings. Takže DC jsem... to stálo jenom 300 životů na té věži. No. Já jsem dost překvapený, tyjo, že u kotla se rozhodli Wings normálně rozjet radši tu Glimmering Cape místo toho Aghanimu. Tak. Mně se mají špatně no ty supporti a chtěli mít no, tam. Tak jako nemajíš, co je 21. minuta, on má net worth 5 500, jo. To není zas tak špatný. Aghanim teď rozjíždí, takže on jako evidentně na něm pracuje. A dobře, jak už my jsme říkali, Wings nejsou zase ještě v tuhle tu chvíli tak extra tlačený, minimálně aspoň do nějakého přechodu a z midgameu do lategameu, takže mají před sebou ještě jako dost času, který můžu jako strávit efektivně na výzvu. Já myslím, že už... chtěli nějakou failsafe pojistku pro tu drouku, že chtěli mít způsob, jak v případě nouze pomoct té drouce v tom fightu, aby prostě neumírala. A... No ale tak víš co, když máš v týmu potmu, tak proč uděláš Glimmering Cape? Víš co, proč neuděláš třeba Forsku? A Aegis skončil mimochodem. Tak ono to dává i tu magic resistance, to jako není špatný tam, když máš potmu. Cooldown je na tom menší, můžeš pomoct sám sobě, staví se to dobře. Na midu, pozor. Na midu se nám rozdělá akcička, jede tam parník, takže DC jsou částečně krytý tímhle s tím, oni jdou přímo pro tu drouku, tý skončil Aegis, takže okamžitě umírá, oni pokračují dál, je tam ten kotl chycenej. Ten u sebe nemá gem, takže ten si může dovolit umřít, taky tam mimochodem se zapomněla ta panda. Otázka, jestli se zapomněla, nebo jestli tam chtěla být, teďka skončí ulte a ona bude muset odskočit, stihla to, wow. Ale problém je, že jí doběhne Alchemista s zataženým stunem a to bude triple kill pro tým DC. Takže na otázku, co by mohli DC udělat, aby se dostali z téhle šlamastiky, tak by mohli počkat na to, až Wings skončí Aegis, nebudou v pěti na midlu a potom rozjet tu akci. DC vyčkali. Získali z toho ty 3 killy, navíc ještě věžku, nebudou zkoušet ani high ground, na to se rovnou vykašlou a jdou teda pryč. Ale i když dobře, ještě dole ta předbázová věžka, té dvojka 139 HPček, tak to už je zase lahůdka v tuhle tu chvíli pro ně jenom. To bude velký gold swing pro ně, na tohle jste čekali celou dobu, tyjo. No, pořád si nemyslím, že ta Glimmering Cape byla ideální teda za toho kotla upřímně. Tak. To bych teď asi neřešil tolik jako proč Wings zariskovali tolik ve chvíli, kdy jim končil ten Aegis, když každý ten jedničkový tým si tohle hlídá. Oni prostě, jakmile vezmeš ten Aegis do ruky, tak si takhle nastaví timer a ten jim běží a oni ví, že se blíží konec. Teda. Takže nevím, proč se takhle vytáhli, proč tam nebyli všichni. Mně to přišlo jako zbytečná akce. Byl to zbytečný risk, no. Já nevím, jestli měli jako tady by mu nepomohl ani Agáč, ani kdyby měli prostě 20 kirasů z 30 Guardian Grief sama, tak tu drouku by nic nezachránil. Stála vepředu sama, tam prostě na polovině strany soupeře. Dobře, tak možná 30 Guardian Griefsů, kdyby nešerovali cooldown, tak by pomohl. No vidíš. Alchemista má docela kliku, protože zatím vždycky, když jsem ho viděl v lese, tak tam měl troly. Teďka Smoke. Bez Furiona, ten bude samozřejmě stealovat ty staky Alchemisty. Ten koupil ten Smoke, poslal Alchemistu, úplně, hele běž do akce, kámo. Mezitím mám sparnout ty staky, oni si najdou v lese. Rubika, teďka tam se rozkočila i ta panda, ten Alchemista chtěl jít pro Rubika, nevím, jestli to stihne, nakonec asi jo. Mohl by ho zabít. Pokud se mu samozřejmě neschová Finvizu, teď tam leží ten gem, toho by si někdo měl všimnout. Ví si ho nevšimnout, takže utíká pryč, ten fight pokračuje o něco vejš, kde teda umírá chudák Oracle, ale bude to trade za Miranu.
Myslím si, že DC zatím, no teď už to nevypadá tak žhavě, protože umřel i ten Axe a Alchemistovi skončila ulti na Bestii, on se prát nechce. Za chvíli bude mít aspoň Aegis, teda Aegis, ten Mantu, tohle jsem chtěl říct. Koupil, který nečekal ani chvíli. Vink si z týhletý potičky mimochodem odnesli 12, když to DCčka teda jenom 180, ale tak... Tak teda 2-3. To neměl umřít ten alchymista, nebo ten, teda ten Axe, nebo ten alchymista měl rychle zabít toho Rubika, no. To bylo to nějaký příliš pomalý. Alchymista vypadal, že by natáhl stun na toho kotla. Jaká byla Glimmering Cape? Jaká byla? To je asi dobrá iluze, ale kdyby se forcnul, tyjo, tak by ani nehrozilo to, že by to na něj hodil, jo. A nahoře mezi tím teda Drouvka backuje, Alchemista má invis a dobře, tady nebude nic zkoušet, rovnou se teda bude věnovat farmě. Co staví ten kuňka, on udělal armletu. OK. Další smoke? Já, kdo ho má? Je tam, Vinx teďka smoukli v jejich lese a... Oni tuší, že je Roshan naživu, nebo že se objeví každou chvíli, že to asi chtějí zkontrolovat a zavardit si. Rosh se tam akorát objevil, ale oni budou pokračovat dál a nakouknou i na klif soupeře. Panda tam okamžitě přeskočila proti tomu Axemu. Jim se podaří částečně ukontrolovat. Uvidíme, jak tohle dopadne, protože Panda by mohla umřít a ten párník stíne se rozkočit na poslední chvíli. A DC teďka se stahují zpátky. Rozhodně si myslím, že by se neměli prát ve chvíli, kdy Vinks jsou pod ulti tý potmy a mají rozkočenou Pandu. Ne, ty DC, zase byl Alchemista zvednutý, proběhl tam dispel, že je zpátky dole, ta Mirana je tam, tyjo, dost drze vystrčená. Teďka, kdo se chce prát? Vinks už nemají moc těch ultin, ale ani DC jich nemají přehnaně moc. Oni budou mít teda permanentně na tom Alchemistovi s Octarine Corem, to je jasný. A taky tam permanentně budou muset se prát pod tím mrakem, což v Rošpi to je dost nepříjemný. Já, oni jsou jako bez toho Axiodos bez zubí, co se iniciace týče, no. Protože i kuňka jako takové sice dobře má X-ko. Ale v ideálním případě to tam chce naspat všechno přes toho Axeho, no. A jak mají výhodu, že víš co, oni to i bez toho Axeho ukontrolují, že stačí, aby tam házeli ty torrenty, mrák, občas ulti od toho Furyho a soupeř to nemůže zabíjet. No, ale musí si dát pozor, aby se nedostali na dostřel těch rangeáků, jo, protože v tu chvíli, když tam balancují na hraně s tou Drouvkou, která tam dává ty mrazivý šípy, tak to není bezpečné ani pro toho Alchemistu. Máme 29. minutu a počkej chvíli, protože dole rozjíždí ještě Miranu, je tam dokonce i vráceníčko. Víde vyhodí to? Na to i tu ultinu, kde je nějaký vision. Hej ne, to si nějak srandu, to si děláš. To je problém těhle z těch týmů. Jak je to možný? Hej, ale oni, já přísahám bohu, že v žádném tom fightu ten vision nebyl v pořádku za DC, tě. Já... Dobře, já bych už byl nervózní trošku, tyjo, jako hrát na straně DC, tohle, já nechápu, jak něco takovýhleho můžou takhle extrémně podcenit. Jim už tam na to uteklo prostě několik klíčových killů, úplně zbytečně. No, každopádně OK, zahnali potmu, dobře pro ně, ukořistili si toho Roshana, takže tohle se ještě v dobré obrátilo pro DC, ale myslím si, že budou muset zapracovat teda ještě na té visibilitě, takže OK, beru zpátky, možná udělat několik Glimmering Cape, nakonec bude pro Vinx ještě dobrý. K čemu? Bude na midu se něco dít, zatím asi budeme mít chvilku čas, tak já se podívám ještě na grafy. DCčka mají výhodu zhruba 3000 goldů, oh pozor. Ale nezapomeňme na to, že oni mají Alchemistu, který zase, jak už jsme říkali, drží zhruba půlku jejich networku. Co se týče zkušeností, tak tam je to na straně Vink zhruba nějaký 3000, takže dobře, ta hra je jako relativně vyrovnaná, ale
všeobecně bych řekl, že v lepší kondici v tuhle tu chvíli jsou Wings, a to hlavně především, protože ten jejich network je dobře rozložený mezi ty jejich core hrdiny. Za to na straně DC, oni jsou fakt do extrému závislí na tom Alchemistovi, a se smrtí Alchemisty prostě odchází polovina networku celého týmu. Tak otázka je, jestli někdo se s tím Alchemistou bude prát, víš co, on fakt, já si myslím, že tady má dost příjemnou tu situaci, sám o sobě toho vydrží dost. S ultinou od toho kuňky ještě víc, proč? Ani Manalík ho netrápí, víš co, on tam prostě pochodí jak pánko, protože regeneruje tolik many, že ho to nepálí. Teď koupil ještě Shivu, to je nový výdobytek pana Alchemisty. Jako, Manalík trápí všechny stejně, takže tam je to asi jedno, ale jako regení, no. To mu vzal, mrak mu vzal, Rubik, takže teď může protimrakovat. No ale, světe div se, jsou to DC, kdo teďka pušujou a tlačí na soupeře. Tohle je fakt jediná nevýhoda DC, že oni nemají pořádný carry, který by byl schopný pušovat efektivně. Nemají, no. Ten Furion riskuje příliš Furion, moc, no. Když se vytáhne, ten Alchemista je zase mílíčko takový přiblblý, s kterým tam prostě si hrajou ty supporti. Tak hlavně ta Alchemista nemá ani jako zase extra velký right click, takže on nepůjde. Oh, pozor nahoře. Oni do toho půjdou. Tentokrát tam mají ty vize víc než dost. Dvě sentry se tam objevily, problém je, že je tam Rubik s Gemem, takže o tu vizi okamžitě přišli. Šíp nikoho netrefí, Potma se teda stáhne zpátky, teď pozor na pandu, ta se vytáhla dopředu, šlápne, rozkočí se, ne, chtěla se už rozkočit, nakonec dostala stun, to rozkočení přijde o fous pozdějc, přijel tam parní, takže DC jsou částečně chráněný, ale nevím, jestli jsou úplně v nejlepším stavu na to, aby se prali, tenhle šíp nebyl dobře navázaný, kuňka bez many, ten tam asi umře bez toho, aniž by cokoliv zvládnul ještě udělat. Totální kontrol na toho Alchemistu, který permanentně buď ve vzduchu, nebo zastunovaný od té pandy, ještě ke všemu bez many. Skončila mu ultina. Tohle je easy kill pro Wings a tenhle fight teda musím říct, že DC moc nezvládli. Já nevím, jestli ty jsi měl možnost to sledovat, nebo jestli jsi to aspoň zahlít, ale on to inicioval za DC Axe, který skočil po tu věžku. On měl Aegis teda mimochodem a nic se nestalo. To byla taková jako dobře, ono aby jsme to zase dali do nějaký perspektivy, jo. Ak se to rozjelo v tu chvíli, co už Wings měli našlápnuto na DC. A takže ta jeho iniciace už byla v tu chvíli jako mizerná, jo. Škoda je, že jemu se nepodařilo skočit na tu pandu, protože tam byla možnost, nebo aspoň chvíli to vypadalo, že by teoreticky mohl tu pandu resolution odportí, ne, neodportím, či dostane stun a ještě šipka navázaná, že z tohohle by se neměl dostat a skutečně umírá. Já jsem měl za to, že tam byla možnost, nebo aspoň chvíle, kdy mohl ten Axe skočit a ještě aspoň zabít tu pandu, ale nejsem si jistý, jestli mu tam náhodou něco nerušilo díku, jo, což mohl být určitý limit k tomu, aby inicioval právě na tu pandu. Na vidu čeká Mizery, má X-ko připravený a má i torrent vyhozený. Dobře, takhle šipka. Navázáno šipkou, teď tam skočil Axe, který to ve skutečnosti dost zachránil, protože přerušil ten follow-up, který tam mohl přijít. Potma vzadu se snaží poprat s tím oráklem, kterýho se zbaví. Otázka je, jestli ona z toho vykličkuje, ne, ona vykličkuje. Přišli na pomoc z klifu ty supporti, takže sebrali triple. DCčka opět na ústupu, teď jenom musí dodžnout tu šipku, aby tam neumřel někdo další zbytečně a je zvláštní, jak se mění tempo a převaha týmu v této hře. Ve chvíli, kdy jsem si myslel, že už DC nemůžou nic dělat, tak se jim podařilo to otočit jednou hezkou akci. Říká Alchemista ještě kupuje teda čas, ale je tam sám proti pěti a tohle nevím, jestli on sám udrží nebo utankuje. Jde mu tam na pomoc kuníka, ten torrent nikoho víceméně netrefí, protože panda se na to rozkočila. Buyback musel přijít, jinak by to asi neubránil, teď by si měl jenom dávat pozor, aby ho nezabili dřív, než mu dojde ta ultina. Velice sebevědomě si Wings vypušovali teda a
Ne, netrefil ani Rubik, parník, ale Rubika aspoň zabiju a Rubik má gem, takže to je příjemný. A ještě by mohli vzít i tu Miranu, ta dostala vrácení, kde je nějaký torrent, tím asi nenavážu, mně se to teď seká jako s prase. Mně se to neseká, on furt, ne, on to nestačí. Každopádně a Mirana umírá, takže aspoň dva return killy se z toho podařilo DC vzít, ale přišli o stranu a vykoupili alchymistů. Tohle to určitě nestačí ke štěstí. Do Mirany je 60, hej, mě se to fakt seká, nevím teda. Mně to jde teďka v pohodě. A jo, dobře, takže... No, já to jako, nebudu dívovat, že nevěřím koordinátorovi. Když už nic jinýho, tak ty DC můžou devardnout, protože získali ten gem, takže můžou si zase zajistit nějaký ten map control, který by jim rozhodně neublížil v tuhle chvíli. A dochází tam nějaký... Potřebuju fakt iniciovat teď na tu pandu, no, protože tuhle tu chvíli je fakt panda to jediný, co... Je to fakt ta zeď prostě, mezi těma relativně, no teď už ne s Squishy hrdinama, ale... Oni je nezabiju. Hrdinama. Oni nezabiju, přes ten Vladimír, přes ten Kirasi nedaj. A přes tu pasivku to nejde. Jediný způsob, jaký můžou zabít, je ten right click a já nevím, jestli oni tam přes tu pasivku a tolik armoru stihnou naklikat dost na to, aby ten axej típnu. To já, hele, jako 1600 HP je fakt relativně málo, jo, a když si víme, že ten Furion má... má tu Orchidu, nějaký damage tam taky jako nasekaj, nějaký dobrý otočky by mohly teoreticky stačit, protože jsou pure damage. Mají tam docela dost damage i do toho kuňky, jo, že já bych to úplně nepodcenil. A ten HP pool na pandě je relativně malej, ano, má hodně armoru. Má ten miss, což se samozřejmě tak se, kolik to je vlastně procent? 25%, jo, což se nesmí podceňovat, ale věřím tomu, že DC by byli, nebo měli být schopní se jí zbavit během toho silencu. Mimochodem přichází tam smoke z jejich strany, uvidíme, jestli se jim podaří někoho potkat. Oracle už portí pryč, takže z toho nic nebude, ale pozor, dole je ten kuňka. Co bude pokus nějaký šipka? Ne, šipka nepřijde, takže kuňka odportil. A tenhle smoke vypadá, že zůstane nevyužit. A i když Lede, počkej chvíli. Panaxe, protože panaxe ten má gem, ten má gem, ten má gem. Co dobře. Tohle bylo? Můte, může... Ne, nerozumím tomu, tyjo. On fakt vypadá jak nejvíc greedy venca, co si jde pofarmit lenku. A pak vytáhne takovýhle blink. OK, no, tak DC uhájili gem, ušetřili jednu smrt, na Axem by je to určitě mrzelo. A víc. On neměl ani na buyback. Já si nevěřím tomu, že DC, ty jsou tu situace, aby šetřili na buyback upřímně. Tak ten alchymista to určitě nedělá, ten alchymista taky moc neumírá. No tak alchymista hlavně si vykoupil. Někomu koupil Aghanem teďka, nevím. Furionovi. Ne, proč Furionovi. Tak on tam jako není asi nikdo moc dobře, jako kůň, jako dá to damage, no, tak jo, no. Bude to nějaký damage navíc. Jako je tam ten kuňa, který mu to mohl dát, u Orakla to jako moc nevyužijou, u Axeho, no, to je tak, jako taky nic moc, no. Tohle dává největší smysl, hlavně on potřebuje, to je jako jediný DPS, to je jediný damage dealer, který ho v tuhle tu chvíli DCčka má, takže cokoliv, co mu usnadní farmu, bude jedině dobře. Navíc jim to pomůže udržovat ty linky. Jo, tak... Hlavně i ta síla jenom, co mu to dá trochu životů navíc, tak se jim vyplatí, aby tam zase vydržel vofus díl v tom fightu a něco tam uměl. On se schová do lesa, chvilku počká na spodní lince, jestli někdo přijde dolů bránit, nebo mu dej ještě příležitost pokračovat vofus dál. Samozřejmě bude to hrát se nejvíc opatrně. DC jsou teda teďka, okupujou les soupeře. Vypadá, že by chtěli nějakou příležitost na single kill, nevím, jestli se jim to podaří tady teď najít. O, DCčka si aspoň poctivě teda hlídají toho Roshana, do něj chybí už jenom pár vteřin. Links tam teda měli scoutujícího Kentaura, s kterým byla vymetená podlaha u Roshana. Mirana má motýl mimochodem, takže... A to je po dlouhý době Mirana jako na right click, dobře udělala, pozor. No.
Tady už se bude muset rajtpikovat. Axe chce v problémech, ale dostal i ten Lotus, takže tam kupuje prostor svým teammateům. Problém je, že ztratili Oracle víceméně bez boje a Axe tam umře, taky odezdá zpátky gem, který Rubik šťastně sbírá. A teď zase on bude ten, kdo bude na koni a bude rozhodovat o wardování na mapě. Hlavně tohle je Roshan pro Vinx a Roshan pro Vinx se obávám, že se rovná druhý straně. Jako DC musím říct, že ani moc nekladou odpor v těch fightech, já jsem si fakt myslel, že by mohli prostě zkusit někoho nuknout, rushnout, ale oni se jo, buď ale k někomu nedostanou, nebo nemají damage. Ale ty víš co, tady je blbý, že když oni to neiniciujou, tak oni nejsou schopní pořádně vytěžit ten parník, jo. Takže a ještě Vinx, jak jsou, jak byli rozprostřený prostě zase všude kolem, ty jo, tak DC nejsou schopní z toho jako tam nic vymyslet. Navíc tam nebyla ani v pěti, jo, takže v tomhle jsou trošku těžkopádnější než Vinx. No, Alchemist tohle teda zkusil naportit ze Sturem. Alchemist tam může za chvíli jít a kupovat další Haganem. Já jsem tady zvědavý, komu to koupí, jestli to bude ten Axe tomu a kuňkově. Nebo tomu kuňkově, no. Myslí tomu kuňkově. Mají naději, že třeba je fakt nějak dá dohromady a schrne tam nahromadu na tu drouku. A pak tam hodí Alchemist Stun na 4. Bude kombičko, no. Ne, teď jako já to tam vidím, Láďu, úplně. Tohle je přesně to, na co my tady čekáme. 41 minut, 42. No, Vinx už jsou dost nahecovaný, oni mají přece jenom mage, dokonce BK, bo na té druhce, koukej, co dělá tý věži, to je úplně neuvěřitelný a pušuje, jak kdyby se nechumelilo. Takže je tam z... a ještě šipku trefili do toho Axelonu, tak tohle je pozvánka do báze, ale... Ne, no, oni půjdou pro ty Rexy. Alchemista se teda žene dopředu, snaží se koupit čas, prostor. Kde je Kunga s tím parníkem? Teď je na čase, aby do toho naběhli. Parník je na cestě, Axe ale mezi tím stihne umřít, což je trošku škoda. Zádu umírá i Oracle, ten ulti a všechno musel hodit na sebe, mezi tím, co Panda opět kontroluje toho Alchemistu, takže s tím se Vinx vůbec nemusí prát. A tohle vypadá na GG. Buyback o Taxeho, oni to zkusí ještě jednou, Alchemista se bohužel zastunuje sám, nestihne ani vyhodit ten stun, aspoň si hodil BK, bo aby teda nedostal ten stun. Jde pro tu drouku, problém je, že drouka má Aegis, takže i kdyby ji zabil, tak ona se bude prát znova. Axe mezi tím umírá, takže buyback už tady nepřichází, je tam ještě buyback od Orakla, teď nahání kuňku, kuňka je doma, takže ten je v pořádku, co Panda, hledá tam ještě nějaký kill, ne, už tam nic nebude, pušou teda věžku, Alchemista se vrací zpátky, popuje si ještě účko a Panda umírá, ale bohužel pro DC padnul dokonce i Alchemista, oni se tam snaží ještě dostat nějaký další killy, Mirana na útěku, ale kdo pak to portí zpátky, Panda se vykoupila, oni to chtějí už tuhle tu hru ukončit, Oracle v nesnázích, ne, nemá naději z tohohle se dostat, ještě je tam X-ko na Pandě, ale ty to úplně netrápí, Alchemista nemá na buyback, pokud umře, tak tohle je pro DCčko konec, tahle ta vlna vyhýlovala hodně HPček a umírá i Alchemista a je to GG. Mě zajímalo, kolik lidí dali jako MVP tyhle hry výhod, jo. No, ale shrnutí téhle hry, nejsem si jistý úplně, jak měl zafungovat ten pick DC. Myslím si, že ten aspekt toho Furiona tam byl už možná příliš. Ten Furion tam nebyl moc vidět, nebo úplně se mi tam nelíbil. Ale jestli si někdo zaslouží pochvalu a jestli někde byla vidět nějaká strategie, tak to byla popravdě ta Panda. Ta Panda tam měla svoji roli a opravdu jim enormně pomohla, protože ona v každém tom fightu vypínala toho Alchemistu, jakmile neměl puštěný BK, bo tak ona ho zvedla do vzduchu a jak jsme se o tom bavili v průběhu té hry, když zvedneš toho Alchemistu, tak ten tým efektivně ztratil 25 000 networthu. A bez toho se nemohli prát, že jo? Co tam udělá Kuňka s Oraclem a s Furionem, který stojí vzadu a snaží se krčit a chránit? Mezi tím, co Axe umírá vepředu, protože tam skočil a inicioval. Takže... A tohle se mi líbí, jo? Takhle se dřív opravdu ta Panda hrála. Ona se hrála na to, že
ti vyhrávala mass fighty. Rozkočila se, naběhla tam, zvedla jednu tlustý carry, šlápla supporta, ten se zabil nebo zastunovala a když se chtěli prát, tak nechala spadnout to carry na zem a šli se prát, ale jinak ona měla přečíslovat a oni tady na to DC přehráli v těch velkých fightech. Jakmile je DC nějak nepřekvapili nebo náhodou se Wings nenechali chytit mimo pozici, tak tam přišla Panda, vypla Alchemistu, rozmlátili zbytek. Alchemista zůstala sám a sám Alchemista nic nezmůže bez ohledu na to, kolik má věci v inventáře.